Dnešního videjka z Fortnite updateu, co teďka vidíte, tak jsou nové zbraně nebo nový LTM mod, jinak skin zdarma, je dalších asi 18 věcí, tak to dokoukej do konce, dej tam teďka like a odběr už a my se jdeme na to podívat. Jinak pokud se ti líbí dnešní miniatura na videjku, to dělal jeden týpek, který mi napsal na Instagram, jeho Instagram máte dole v popisku, dělám mega dobrý miniatury, tak určitě mu napište, pokud budete chtít. Tady vidíte, co tady je. Exotická P90, exotická Heavy Shotguna, exotická taktikálka a exotický SMG, který je mega strong. Není to ta, nevím, jestli to je v normální hře, nebo to je jenom v tom LTM-ku. A na to se podíváme potom. Dále tohle je nově zpátky ve hře. Mělo by to být všechno exoticky. Ale nevím, jestli tady tohle náhodou není normálně ve hře, jestli to je jenom za goldy, to nevím. A konečně, co tady máme, tak jsou věci zadarmo, těch věcí je fakt hodně. A ještě za přesně 2 dny bude další věci zdarma, jinak tady vidíte, nejhezčí tady na tom asi je pickaxe a ten skin a glider, ale máte tam o hodně víc odměn, je tam wrap, takže je toho fakt hodně. Tady vidíte ten wrap, tady vidíte spray, a teďka tady vidíte ten nejhezčí pickaxe, kdy byl zadarmo. Schválně mi napište, jak vám se líbí tady ten věci zdarma. Jinak tady máte ten skin zadarmo, já vám ho zkusím trošku zvětšit. Tady ho vidíte vlastně. Tady máte i challenge, vy to asi neuvidíte, jelikož Twitter to rozmazává hodně. Ale tady máte prostě challenge. A další novinkou, tohle je právě co bude 16. února, což je přesně za 2 dny. Takže pokud chcete taky vědět, jak tady tohle získat, tak mi dejte like a odběr, protože já vám určitě o tom natočím videjko. Tohle jinak je pro všechny zdarma. Myslím, že to dostanete za to, když vyhrajete solo, buď solo, ne, když vyhrajete Most Wanted LTMko, tak dostanete glider a wrap zdarma. Dále, co tady máme, tak nám přidali konečně do hry Trevor. Taková horší kvalita, může za to Twitter, takže se za to omlouvám, ale vidíte, že to fakt prostě zajímá mě SE, to znamená, že třeba přijde nějaký IQ gardní nebo něco, jinak jsou tam nové vzácné čestky. Vidíte, jak to hustě svítí, vypadá to jak takový bunkr a je tam zlato, takže to dokonce vypadá, jak kdyby tam žil Midas. Takže s vámi mi napište, co si myslíte, že tam žije, nebo proč to vlastně přidali, jakož to fakt vypadá, že to má spojitost s Midasem, ale těžko říct. A dále na to se podíváme, tak jsou ty nové zbraně. Tohle by mělo být terén v LTM, ale má to mega. Tady dále máte zase gameplay ty zbraní, ale co hlavní, tak tady máte nový klíč, trezorovou kartu, kterou myslím, že můžete získat, když někoho zabijete. A nebo zabijete bose, a nebo si to koupíte v automatu. Potom tady máte nový plagát Vault Breakers. Nevím, co to přesně znamená, myslím, že tohle jsou ty členi, že to je nová skupina. Je možné, že tohle jsou třeba nový členi, vypadá to, může to mít spojit to něco s Quest 7. Nevím, kde je Quest 7. Je to v podstatě něco jako IO. Takže mi schválně napište, jestli to takhle může být. Tady máte dále Level Quest Pack, už dochodíte na stream, tak víte, že jsem to říkal, že to bude Level Quest Pack a měl jsem zase pravdu. Takže jsem mega rád, že jsem měl pravdu, jinak to je takový Galaxy Rytíř. Dostanete, kdo neví, jak to funguje, tak když si to koupíte, myslím, taky 7 dní, tam budou challenge na levely a dohromady tam můžete získat 21 levelů. Za mě to se hodně vyplatí, budu dostat 1000 Galaxy a můžete mu kupovat. Tady máte, jak bude vypadat ve hře a novej emote, tady máte, který je to něco se podstatě rozmazaný, já to mám takhle malým, aby se to vypadá lépe. Takže to musí bude vypadat. Dále, co tady máme, tak je nové lobby, takhle teďka vypadá lobby. Jsou tady 4 motorky, takže to by mohlo signalizovat, že právě tady vidíte to logo, že to bude nějaká nová skupina, která nám asi zamíchá s příběhem tady v tomhle Fortnite sezóně. 4 motorky, můžu to znamená 4 hráči, nebo to může i random, ale tohle to random není. Tady máte jinak všechny věci, které byly
přidány. Tady máte backpack, backpack, tady máte ten skin zadarmo, tady máte nový skin, tady je FNCS skin. Je tady toho opravdu hodně. Jinak je tady hodně sprayů, takže typu, že docela ještě nějaký do sprayů budou zadarmo. Páni, mi napište do komentáře, jak vám se tenhle update líbí. Je tu jinak předposlední update tady z téhle sezóny. Takže myslím, že to je bomba docela. Jinak tady vidíte tohle Champions Jonesy, nebo FNCS skin pro tuhle sezónu. Vypadá mega hezky, klasicky bude stát 800 V-Bucksů a vyplatí se to kupovat. Jelikož FNCS skiny jsou limitovány a už nikdy nebudou v shopu. Dále tady máte další nový skin, podle mě to bude STV Pack, ale těžko říct. A jinak je resetlej shop a tohle nám přidali nám tam ty nový skiny z toho laga, když to můžete tady vidět. Tenhle shop je opravdu velký, je možné, že už zítra nebude. Je tam i klasický Jonesy, tady vidíte. Dále nám tady přidali ten takový item. Přidali nám novou věc do item shopu, že ty skiny, když se podíváte, tak ty skiny se takhle točí. Což vypadá docela hodně hustě, bylo by dobré, kdyby to udělali u každého, třeba kdyby i emu takhle udělali. Že ten emu se bude prostě klepat. Je tam toho doopravdy hodně. A jinak tady ještě jednou vidíte, co všechno je zadarmo. Jinak pokud se vám tohle videjko líbilo, já budu rád, když dáte like a odběr. A my se vidíme u dalšího videjka nebo streamu. Ahoj. Nezapomeňte na ten like a odběr.